Dobrý den, vítejte u dnešního videotutoriálu na téma Galerie v aplikaci Smart Notebook, složka Lessons Activity Examples. Otevřete si záložku Galerie, složku Lessons Activity Examples. Zde máme 6 obrázků, které máme k dispozici k použití do naší prezentace. Použijeme třeba toto a toto. Je to klasický objekt, takže je to pouze na vaší představivosti, co s tím chcete udělat. Dále máme 3D předměty, třeba kraba do přírodopisu, můžete popsat, pokreslit, zvýraznit třeba a tak dále. Dále třeba zeměkouli, která má animační prvky. A nebo třeba rostlina. Třeba chceme zvýraznit tuhle část. Popíšeme, co to je. Pak třeba toto, co to je. Je to pouze na vaší představivosti, jak použijete 3D objekty. Tak, my si dále ukážeme interaktivní prvky, které jsou vytvořené. Slouží to jako ukázka, co lze všechno vytvořit v aplikaci Smart Notebook. Tady je to pouze na vás. Zde je třeba vytvořený objekt, třeba žabka, který má text, který je bílý, což znamená, že na bílém pozadí to nevidíte. Ale když přetáhnete žábu do modrého políčka, tak vidíte, že to je frog. A tak dále, a tak dále. A medvěd. Dále si ukážeme balónky, které jsou upravené. Je to na stejném principu, který jste viděli již v předešlém videotutoriálu, akorát, že má změnou animaci a zvuk. Je to pouze upravené. Dále máme třeba město, po kliknutí na budovu se nám přehraje záznam, kde je ta budova umístěna. Ještě jednou. To znamená, že vezmeme a umístíme ji. I am located south of City Hall. A tak dále. Dále například. Tato? Popis ucha. Špatně, špatně, špatně. Je to zcela na vás, můžete vytvořit podobnou, ne-li stejnou aktivitu. A jako poslední si ukážeme třeba tuto aktivitu. Tak. Takže, vývoj člověka. Je to pouze na vaší představivosti, jak budou aktivity vypadat. Děkuji za vaši pozornost a jsem rád, že jste se na tyhle videotutoriály dívali.